Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videjka a dneska si tu udělám ten slibný opening, jak si můžete všimnout. Tak dneska si tu otevřeme můj nový mobil Redmi Note 7. A no, nic, nebudu to okecávat a jdu to otevřít. Tak, teďka to musím otevřít jinou rukou, tak. A musím říct, že vypadá hodně pěkně a jako určitě podle mě vypadá lépe než ten, co jsem měl, takže jako dost pěkný, určitě ho budu teďka hodně používat a jdu ho zkusit zapnout. A ještě než ho zapneme, tak se koukneme, co tu máme. Tady máme na otevření SIM karty. Tady máme nějaký ty informace o tom. Tady zase něco máme. A tady si můžeme všimnout, že tu máme takhle. Tady kábel od nabíječky. Tak. A potom ještě máme tady konec toho kabelu a vlastně žádné příslušenství tomu nemám, protože to k tomu ani nebylo. Tak a teďka se teda vrhneme na to zapínání. Tak a teďka ho jdu zapnout, po chvilku musím počkat. Tak už se tady pěkně načítá. Tady si můžete vidět Redmi a tady samozřejmě, že je systém Android. Tak a až se to načte, tak no, to ještě můžete vidět Mivi, nebo jak se to čte. A já se ozvu, až to všechno budu mít jako přihlášení a takovéhle věci. Tak a už jsem tam zadal ty informace a už se to načítá a jak vidíte, tak to může trvat pár minut. Takže ozvu se vám, až vlastně to všechno bude v pořádku. Tak za chvíli se uvidíme. Tak a jak si můžete všimnout, tak už jsem tady ve svém mobilu, takže v pohodě. A pokud se vám tento opening líbil, můžete zanechat like a odběr, popřípadě zvoneček a určitě se budete moct těšit na další videa a zatím čau.